Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, Marta Kozda z vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnes vás opět zdravím z Havlíčkova Brodu, ze základní školy při psychiatrické nemocnici, protože pokračujeme v tématu vzdělávání hospitalizovaných dětí. Jsem ráda, že se mnou vydrželi povídat si o tomto tématu paní magistra Miroslava Ficková, zástupkyně ředitelky základní a mateřské školy při zdravotnických zařízeních kraje Vysočina, která je také učitelkou zde na základní škole při psychiatrické nemocnici. A také jsem ráda, že si mohu povídat s paní magistrou Šárkou Rákosníkovou, učitelkou zde v základní škole a také s vychovatelkou školního klubu při základní škole při psychiatrické nemocnici paní magistrou Veronikou Kopeckou. Dobrý den. V závěru předchozího podcastu jsme řešili téma spolupráce kmenové školy a rodiny. Ale otevřeli jsme ještě téma spolupráce vaší školy a rodiny dětí. Jaké je mezi váma komunikace? Spolupráce se zákonnými zástupci je značně omezena z toho důvodu, že žáci jsou vlastně ze vzdálených míst vlastně České republiky. Spolupráci většinou nebo tu komunikaci zajišťuje právě sociální pracovnice a ošetřující lékaři. Sociální pracovnice také předkládá těm rodinným zástupcům souhlas s řazením žáka vlastně do naší školy a s předáváním dokumentace. Ta spolupráce s naší školou je většinou elektronickou poštou, vlastně rodiče si volají, ptají se vlastně, jak žáci zde prospívají, jak se zapojili. Také rodiče se účastní nebo spolupodílejí také na předávání třeba materiálu ze školy. Někdy vlastně nám vlastně posílají na můj mail nějaké ofocené materiály a nějaké prezentace a já vlastně jim to třeba například vytisknu. Jak mohou rodiče pomoci svému dítěti po propuštění z léčby, když odchází z vaší školy, vrací se do svého běžného prostředí? Ta rodina má velkou funkci, řekla bych jednu z největších samozřejmě. Důležitá je právě ta komunikace, jak vlastně s tou školou, komunikace i se zdravotníky, psychology, ošetřujícími lékaři, terapeuty a vlastně, jak jsme ji řekli, tak společně vlastně se snažit vlastně řešit ten problém toho dítěte, komunikovat s tou školou, s kmenovou a snažit se právě dát jim souhlas i k tomu třeba, že učitel může vlastně těm žákům vysvětlit, proč to je, proč byl v naší třeba nemocnici ve škole. Ještě bych chtěla zmínit, že někdy se stává, že rodiče mají pocit, že děti už jsou v pořádku, že nemají žádné problémy a omezí jim léky, ale dětem se vlastně jejich zdravotní stav potom může zhoršit a často dochází k tomu, že musí být opět hospitalizováni u nás na oddělení. Stává se vám, že teda děti se vám vrací opětovně? Některé děti se vrací opakovaně, právě někdy i v důsledku toho, že jim rodiče nedávají léky tak, jak je nařízeno ošetřujícími lékaři. Uh-huh. A pojďme se vrátit zpátky k vám do školy. Do jaké míry se dětem ve výuce daří? Tady záleží na tom, jestli jde o počátek léčby, nebo jestli už jsou děti zaléčení. A samozřejmě to, jak se jim daří nebo nedaří, vychází i z diagnózy. V této souvislosti bych zmínila, které diagnózy se u nás nejčastěji vyskytují. Jsou to děti s poruchami chování a pozornosti, děti s ADHD, děti s poruchami příjmu potravy, děti s autismem, objevují se nám i děti, u kterých se rozvinuly různé fobie, úzkostné stavy, deprese, sebepoškozování. A samozřejmě všechny tyto poruchy potom ovlivňují ten školní úspěch nebo neúspěch. Například u poruch chování je potřeba dětem nastavit pevná pravidla, jasné hranice, snažit se o dodržování, o důslednost a snažit se vlastně k těm dětem samozřejmě přistupovat i vlídně a laskavě. U žáků s mentální anorexií, mluvím obecně o žácích, protože se nejedná jenom o děvčata, ale i o chlapce, tam je problém zase naopak, že děti jsou někdy až příliš aktivní, takže někdy je potřeba tu aktivitu malinko tlumit. Jsou to žáci, kteří jsou většinou pečliví, se zájmem o studium, takže je to náročnější na přípravu i učitele, co se týče obsahu těch vědomostí a znalostí. U žáků naopak hyperaktivních
tam ta soustředěnost je narušená hlavně z počátku, než jsou žáci zaléčení. To znamená, že tam musíme dodržovat určité postupy, posadit si žáka do předních lavic, přesně mu vymezit učivo, které má vypracovat, často ho chválit, střídat různé činnosti, nechat ho třeba projít, smazat tabule tak, aby si na chvíli odpočinul. Pokud už jsou žáci opravdu unaveni, což může být způsobeno i medikací, tak jim umožníme ve třídách odpočinek, máme relaxační koutky, nebo se zase mohou projít i po chodbě, aby se trošku odreagovali a zahnali tu únavu. Již v prvním díle jsme se bavili o tom, že děti mají určitý výukový plán. Daří se vždycky ten plán kmenové školy naplnit? Snažíme se o to, bohužel žáci na druhém stupni mají sníženou hodinovou dotaci, mají týdně 22 hodin, přičemž některé výukové předměty nejsou vyučovány, například informatika v 8. 9. ročníku, výchova ke zdraví, některé cizí jazyky u nás také nejsou vyučovány. Některé hodiny, které jsou na běžných školách, vyučovány 2 hodiny týdně, máme pouze jednou týdně, takže se ne vždy nám daří naplnit ten plán zaslaný školou. Samozřejmě, pokud získáme nějakou zpětnou vazbu z kmenové školy, například po té 5denní propustce, že žák je v některých předmětech napřed, v některých je pozadu, tak si můžeme ten program, ten rozvrh vlastně upravit a v předmětech, které jsme napřed, se malinko omezit a naopak věnovat se více předmětům, kde je žák pozadu. Nikdy nemůžeme naplnit ani ten vzdělávací plán i z toho důvodu, jak již bylo řečeno, že žáci během vyučování odcházejí na různá vyšetření a terapie, takže se stává, že třeba některé dny nejsou ve škole vůbec a potom musíme zase tyto předměty dohánět. A může se tedy stát, že jste rychlejší než kmenová škola, než výuka na kmenové škole? Může se to stát, stává se nám to, že žáci se vrací například z těch 5denek a hlásí, že jsou vlastně napřed, že ve škole v podstatě všechno věděli a znali, co z toho máme dobrý pocit, je to pro nás dobrá zpětná vazba. Záleží vždycky na podmínkách, kolik je dětí zrovna ve třídě, jak je ten žák aktivní, jak se mu prostě ve škole daří. A ještě bych v souvislosti s tím chtěla zdůraznit, že pokud máme žáky 9. ročníků a blíží se přijímací zkoušky, tak se v matematice a českém jazyce zaměřujeme na přípravu na přijímací zkoušky a pokud je to potřeba, tak žákům nabízíme i doučování z těchto předmětů. Pojďme se podívat na vztahy mezi dětmi. Jaké vztahy mezi dětmi jsou přátelské nebo naopak nepřátelské? Ovlivňuje to něco? Z našich zkušeností víme, že žáci zde naváží přátelské vztahy, protože často přicházejí z nevhodného třeba i rodinného prostředí nebo ze školy, kde jsou šikanovány nebo mají nějaké problémy. Naopak tady jsou žáci, kteří mají každý svůj problém, nikdo neřeší problém toho druhého, takže vztahy, které naváží, jsou opravdu přátelské, kamarádské, děti se podporují, respektují se a některé ty vztahy vlastně přetrvávají i po propuštění. Což zase víme díky zpětné vazbě žáků, kteří se například vrací, že přes sociální sítě jsou v kontaktu s ostatními. A i vy jako pedagogové udržujete potom s dětmi po propuštění kontakty? S některými žáky ano, někteří nám píší dopis nebo zase přes sociální sítě se s námi kontaktují a sdělují nám, jak se jim daří nebo naopak s čím mají problémy. Mm-hmm. Součástí školy není pouze výuka v rámci základní školy, ale je zde i školní klub. Paní magistro, pojďte nám přiblížit váš školní klub. Jak se liší od školního klubu v běžné škole? Takový školní klub poskytuje především klidné a bezpečné prostředí, kde jsou jasně stanovená pravidla. My zde vytváříme takové prostředí, aby se co nejvíce podobalo prostředí rodinnému. Děti se zde do jisté míry mohou věnovat svým zájmům a zálibám. Mají zde k dispozici své oblíbené hračky nebo si mohou přinést nějaké drobnosti z domova. Ke každému přistupujeme individuálně, a to podle jejich věku a aktuálního psychického a zdravotního stavu. Je zde opět velmi důležitá úzká spolupráce s primářem oddělení, lékaři, zdravotními sestrami, terapeuty a psychologi. A součástí každého dne je také zápis o činnostech jednotlivých dětí, o jejich chování a na základě toho jsou jim opět udělovány motivační body, ale ve školním klubu to jsou body od 0 až plus 2. Takže když jsem se chovala na nulu, jak jsem se tedy chovala? Nebyla jste aktivní, nebo jste se projevovala nějakým negativním způsobem. A když mám dvojku, tak asi jsem tak byla. Tak bylo všechno výborné. Co týká těch režimových pravidel, které máte, jak byste je mohla specifikovat?
tak školní klub je vlastně v provozu od 9.30 do 15.30 a sem přichází žáci v návaznosti na vyučování, a to jak dopoledne, tak i odpoledne. Ta činnost školního klubu se řídí školním vzdělávacím programem, který je přizpůsoben tomu léčebnému procesu dětí. Při činnostech dbáme především na to, aby zde byl vyvážený poměr klidu a aktivity, takže opět mají děti možnost uchýlit se do nějakého klidového koutku, kde se odreagují, aktivit se nemusí účastnit. Významnou prevencí konfliktu mezi dětmi je také to, že zde stanovíme a především dodržujeme jasná pravidla. Co se týče už nějaké konkrétní činnosti, tak děti zde mají k dispozici široké spektrum výtvarných materiálů, knih, časopisů, společenských deskových her. Velmi oblíbené jsou zde právě turné v těchto deskových hrách nebo různé sportovní soutěže, projektové dny a výtvarné dílny podle ročního období. Každý den se také žáci připravují na vyučování, pravidelně se účastní kanisterapie, hypoterapie, autogenních tréninků a muzikoterapie. Součástí programu každý den jsou také vycházky po areálu nebo sportovní aktivity, buď u nás v tělocvičně nebo venku na hřišti. A ráda bych také zmínila spolupráci s Fotbalovou asociací České republiky, která si pro nás chystá úžasné sportovní odpoledne. Jezdí za námi také loutky v nemocnici, jsou opět nádherná divadelní představení a spolupracujeme také s dobrovolnickým centrem Fokusu Vysočina. Kolik dětí průměrně navštěvuje školní klub? Protože víme, že škola má kapacitu 34 žáků a asi sedíme zrovna v prostorech vašeho školního klubu a nedokážu si představit, že by zde bylo v jednu dobu 34 dětí. Tak školní klub je určen samozřejmě pro žáky prvního i druhého stupně, kteří jsou hospitalizováni v psychiatrické nemocnici, ale do tohoto klubu nejsou zařazováni všichni děti, kteří chodí na základní školu. O tom, kdo bude do klubu zařazeny, rozhodují pedagogové společně se zdravotníky a jsou zde vybírány děti právě ti, kteří vyžadují ten individuální přístup, kteří potřebují cítit to rodinné bezpečné prostředí. Takže kapacita školního klubu je 6 až 14 dětí a navštěvují ho žáci se speciálními vzdělávacími potřebami, které se léčí se závažnými a to většinou kombinovanými duševními poruchami a nejčastěji to bývají poruchy chování, ADHD a autismus. Pojďme se přesunout ze školního klubu na mimoškolní aktivity. Organizuje vaše škola nějaké mimoškolní aktivity? Naše škola samozřejmě se účastní různých projektů nebo sami vytváříme různé mini projekty, které by měly doplnit a zpestřit výuku, tak aby žáci, kteří převážně o hodinách pracují individuálně, si vyzkoušeli i skupinovou práci nebo kolektivní práci, aby jsme mohli pozorovat žáky, jak pracují ve skupinách, jak se ve skupině a v kolektivu chovají. Takovými mini projekty jsou například Halloween, různé preventivní programy, které vybíráme s ohledem na diagnozy žáků, tak aby to bylo co nejvíce aktuální, takže to je například drogová prevence, šikana, prevence rizik na sociálních sítích a podobně. Pokud nám to situace dovolí, tak chodíme i mimo areál léčebny, takže navštěvujeme třeba město, chodíme do města, kde se zaměřujeme na památky a historii města, vzhledem k tomu, že většina žáků je mimo brodských, tak aspoň poznají něco nového. Seznamujeme i s významnými osobnostmi Havlíčkova Brodu, navštěvujeme například i nízkoprahový klub, galerii, muzeum, 3D kino, divadelní představení. I spolupracujeme s domovem pro seniory, kam chodíme na akci, která se jmenuje Na vlastní kůži, což je také vlastně forma prevence. A společně s dětským oddělením potom se spolu podílíme na vánoční besídce, na různých výletech, například pravidelně jezdíme na Lipnici nad Sázavou, na Stvořidla. Účastníme se i benefice, kterou pořádá místní sdružení hypoterapie na konci srpna zase, pokud situace dovolí. Jinak v naší škole fungují tři zájmové kroužky, dvakrát týdně je to papírové modelářství, které je u dětí velice oblíbené, kdy dokonce i děti hyperaktivní vydrží stříhat a lepit malé papírové modely. Dvakrát týdně nabízíme hru na zobcovou flétnu, kde zase žáci své úspěchy, vše, co se naučí, mohou prezentovat třeba na vánočních besídkách nebo zase v rámci spolupráce třeba v domovech pro seniory nebo na ostatních odděleních psychiatrické nemocnice a jednou týdně nabízíme i ranní cvičení. Je možné, aby vám pomáhali v školních aktivitách dobrovolníci? Je to pro nás velmi přínosné. Máme zde dvě dobrovolnice. Tyto pracovnice, dobrovolnice právě z Fokusu Vysočina, z dobrovolnického centru, si pro děti připravují různé projektové dny,
například šijou nějaké výrobky a tak podobně, výtvarné díly, takže je to pro nás velmi přínosné a vítáme to. Mě by zajímalo, protože máte dlouholeté zkušenosti se vzděláváním dětí s psychiatrickou diagnózou, jaká doporučení byste měli pro učitele běžných škol, kterým se vrací dítě z vaší péče? Já bych chtěla požádat učitele, aby dali nejdříve dětem prostor na tu adaptaci, aby se nejdříve zvládli zžít s tím novým kolektivem, protože někteří žáci i přestupují na novou školu, když odchází od nás, nebo 2-3 měsíce nebyli ve svých kmenových školách, tak aby jim dali nejdříve prostor, aby se zvykli na to prostředí, aby se opět žili i s kamarády, se spolužáky, aby se na sebe zvykli a teprve potom, aby začali se snažit je nějakým způsobem hodnotit. Učitelé by si, myslím, měli zkontrolovat nejdřív množství a hloubku probraného učiva a pak teprve se snažit žáky domluvit na formě zkoušení nebo přeskoušení v případě předmětů, které nevyučujeme, dát jim prostor zase na doučení, případně vyzkoušet si třeba testy na zkoušku, aby spíš učitelé i pozorovali více, jak žák pracuje o hodinách, aby nebyl tolik pod tlakem a ve stresu při ústním nebo písemném zkoušení. Takže spíše pozorovat toho žáka a dávat mu prostor vyjádřit se během běžné vyučovací hodiny. Dále si myslím, že je velice důležitý citlivý přístup, brát jako normální zdravé děti a přistupovat k ním citlivě, ohleduplně a respektovat ty jejich zvláštnosti a příliš na ně nepoukazovat, spíš jako přehlížet a opravdu k ním přistupovat jako ke každému jinému žákovi. Máte nějaká doporučení pro učitele běžných škol, kterým se vrací děti z psychiatrické nemocnice? Já bych řekla, že to nejdůležitější je právě klidný, citlivý a empatický přístup k těmto žákům. Všímat si jich, ale samozřejmě nenutit je do všech činností, nechat je třeba i odpočinout, ale snažit se samozřejmě aktivizovat a snažit se zapojit nějakou vhodnou formou do činností, navodit takový klima, aby se vlastně cítili ty žáci v té třídě spokojeni i v tom kolektivu, i vlastně ve vztahu k tomu pedagogovi. Paní magistro, byla jsem překvapená, když jste mi ukazovala před naším natáčením vzkazy, které píší vaši žáci ostatním dětem. Mohla byste více ty vzkazy přiblížit? Žáci vlastně, když odcházejí z oddělení, tak vyplní dotazník, kde by měli napsat vzkaz dětem, které přijdou, nebo co by jim vzkázali, a nejčastěji jim vzkazují: nebojte se, zvládnete to. A poprosím i paní zástupkyni o závěrečný vzkaz rodičům, pedagogům. Nebojte se pobytu v psychiatrické nemocnici a v naší škole, nemějte obavu. Všichni zdravotníci i pedagogové se společně snaží o zlepšení zdravotního stavu vašich dětí, žáků a usilují o to, aby se co nejrychleji vrátili zpět do svého prostředí, do svého domova, rodiny i svých kmenových škol. Děkuji za pozitivní závěrečnou tečku a děkuji za možnost našeho dnešního setkání a pokračování v tématu péče, vzdělávání dětí při dětské psychiatrii. Konkrétně děkuji paní magistře Miroslavě Fickové, paní magistře Šárce Rákosníkové a paní magistře Veronice Kopecké za sdílení svých zkušeností. Naschledanou. Naschledanou. Hezký den. Vážení posluchači, nejen tento díl, ale i další díly podcastu a mnoho dalšího naleznete na našem Facebooku. Přeji krásné dny a budu se těšit u dalšího dílu naslyšenou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.